Myslím, že nebudu přehánět, když řeknu, že tohle je asi nejznámější nůž od firmy Beretta, navržený panem samotným panem Lowellesem. A v nabídkách je už velice dlouho. Krabička velmi jednoduchá. Beretta to má vždycky takhle. Oni mají bílou krabičku a zásadní asi pro ně tato etiketa. Tohle je přímo Beretta USA, to není ta italská Beretta. Tohle je velice šikovný nůž, ačkoliv velmi jednoduchý, ale to tím se všechny vyznačovaly všechny nože pana Boba Lowellese. Výroba už je pravděpodobně v Americe. Ne, Japonsko, Seki Japan. Já myslím, že se dělá z AUS 8. A že pořád AUS 8 je. Aspoň u té černé verze to je pořád uvedený. Jak tahle oranžová, která je novější, to je na trhu opravdu krátce. Já mluvím obecně o tomhle modelu vlastně v černé barvě. Tohle je provedení Skinner, ještě se dělá drop point. Tohle je taková užší čepel. Drop point je malinko širší, ale jenom o minimum. Velmi tlustý, to je podle mě 5 mm. Přesně. Rychle to se to zužuje. Je tam možná i malinko duťák. Velice lehce, asi pravděpodobně spíš takzvaný technologický duťák. To znamená nezamýšlený, ale daný výrobou. A na konci je fasetka. Plnej uchop. A pak je možnost ještě si takhle jakoby ustoupit a dát si ten malíček dozadu. Opřít si ho tady o tu plošku. Jinak to zakončení připomíná takový český řeznický nože. Ale je typický právě i pro pana Lowellese. Je velmi známý jméno mezi nožíři. Pouzdro je dost suchý, vyschlý, chce určitě nějakým způsobem impregnovat.